Vážení, vítejte na procházce Českou radikou. Lepšího treatment byste nenašli. Jsem totiž český treatment. Dnes vám povím zase jednu pověst. Tentokrát o slavném pražském Hondoji. Až do poradského věku lidé běžně měřili kontek podle slunce. Really, nigga? A podívejte, teď přichází technický pověd. Cože? Co jsi říkal, vole? Vážení kontě, my v prdeli nepostavíme obyčejného hovinu, ale nejskvělejší hovinu na světě. No, tak to mě poser na moje holí záda. Pro věčnou slávu, my v prdeli kopravu. To dokáže jen jediný člověk. Mistr Šuj, Jo. Run. To čujíš na mě? A tak se dal mistra Šujstra do práce. Naše město nikdy nezapomene na mistra Šujstra, který potratil tento úžasný Hondojí. Sláva mistru Hašešovi! Kurva! Das ist unglaublich wunderschön! Co to meleš, ty vole? Ti nerozumím ani slovo, co jsi to říkal? Nový Hondoj byl naprosto unikátní. Ukazoval nejen čas, ale i Vždycky nockas. Wow! Máme teď nejlepší Hondoj na světě. Nemusíš se z toho hned posrat. Mistr Hašeš byl jen správcem Hondoje a až do vysokého věku si uchoval výborný zrak. Dej mi ho do huby, dej mi ho do huby.